Na dobu, kdy Partners byla zakládána, vzpomínám docela rád, protože to bylo pro mě takové zlomové období. Velice dobře si vzpomínám, jak mě tenkrát velmi štvalo moje zaměstnání. Pracoval jsem tenkrát jako analytik ve společnosti PPF a sice to nebyla špatná práce, ani špatně placená, ale nebyla tam šance se dostat někam dál. Měl jsem prostě strop a dál už nic. A tak jsem si říkal, že odpovím kladně na první dobrou nabídku, která se naskytne. A jednoho dne, jednoho takového pošmurného únorového dne v roce 2007 mi volal Honza Majer s tím, že ví o něčem zajímavém. A jestli bych se nechtěl sejít. Pochopitelně jsem chtěl. A tak jsem se sešel během několika málo dní s Honzou Majerem a pak ještě s Petrem Borkovcem a Radimem Lukešem. Kde mi vylíčili, co se připravuje a já jsem říkal, že si vezmu takových těch symbolických 24 hodin na rozmyšlenou, ale už v okamžiku, když jsem to říkal, jsem byl prakticky rozhodnut. A takže zbytek už je celkem známá věc. Ještě si vzpomínám na své první setkání s Katkou Pálkovou, které se odehrálo v jedné pizzerii na Praze 4. Katka tam působila takovým ustaraným dojmem a vypadalo to jako, že ten úkol je nad naše síly, prostě dovést všechno do funkčního stavu, zavést všechny principy fungování a systémy a všechno, co je zapotřebí, ale buď to byl zázrak, anebo mimořádné schopnosti, které Katka Pálková, nyní Volínová, má. Spíš si myslím, že to byly ty mimořádné schopnosti. A všechno se podařilo nejenom včas, ale dokonce ještě o něco dříve, než se čekalo. A takže tohle to byl rok, na který vzpomínám velmi rád, rok 2007, rok založení Partners. Navzdory různým problémům, kterým jsme tehdy čelili a různým klackům, které nám různí lidé házeli pod nohy, se všechno podařilo a Partners dneska funguje a je to skvělá společnost a já jsem velmi rád, že jsem byl u začátku tohoto příběhu. Do příštích let bych přál prostě, ať se daří. Co mi zkušenost s Partners dala? Dala mi hodně. Dala mi to, že jsem poznal mnoho lidí, kteří byli pro mě zásadní. Byl jsem přítomen při otevírání nové investiční společnosti. Myslím si, že se podařilo založit špičkovou investiční společnost, kterou bych mohl s klidem doporučit každému, kdo hodlá seriózně investovat. Zkušenost s Partners mi dala poznání, že i takový celkem relativně nepodnikatelsky založený člověk, jako jsem já, se může vymanit z takového železného kruhu, chodit do práce od do. Je prostě možné se osvobodit, je možné se vymanit tady z těch řetězů a je možné prostě sledovat nějakou samostatnou podnikatelskou kariéru. Když jsem to dokázal já, tak to dokáže každý.